Státní instituce i soukromé společnosti si začínají pořizovat termokamery, aby rozpoznali příchozí s teplotou. Například zaměstnavatel pak takového člověka nemusí pustit dovnitř. Příchod pražských zastupitelů na pravidelné zasedání ve čtvrtek 16. dubna. Kromě nich sem za normálních okolností dorazí přes 2000 zaměstnanců. V těchto dnech zhruba třetina. Kontroluje je termokamera. Je to budova, ve které se schází například krizový štáb, čili klíčové jednotky hlavního města Prahy. Samozřejmě sídlí tady také vedení hlavního města Prahy. No a konalo se zastupitelstvo, takže to byly všechno okolnosti, které nás vedly k tomu, abychom tu kameru zde vyzkoušeli. Zatím si ji vypůjčili. Do budoucna ale plánují její pořízení, a to nejen pro sídlo vedení města. Pražské služby nainstalovaly termokameru do této budovy, kde mají největší koncentraci lidí. Denně jich tudy projde přes 300, a to nejen zaměstnanců. A tento zvuk upozorňuje obsluhu, že vešel člověk, který má vyšší teplotu. Prozatím to byly negativní poplachy, protože ty lidé byli většinou příchozí zvenku, ze sluníčka. V takovém momentě je poprosíme, aby opakovali ten svůj příchod, a na podruhé to bylo všechno v pořádku. Druhá varianta, s kterou teď právě kalkulujeme, je vývoj vlastního softwaru, který bude nad rámec jeho aktuální teploty, budeme dopočítávat tu jeho teplotu, aby jsme byli schopni co nejvíc identifikovat ten aktuál. Automatické dveře a termokamera. I tato firma si ji před 2 měsíci vypůjčila. V případu, že bychom tady měli někoho se zvýšenou teplotou, a jestli to bylo jeden nebo dva lidi za celou dobu, takže v tu chvíli, když má někdo zvýšenou teplotu, tak ho pošleme domů hezky na 14 dní do karantény. Za půjčení tohoto zařízení stojí firmu desítky tisíc korun měsíčně, pořízení pak 100 000. Redakce a Šárka Krososková, Česká televize.